Martin Janák, to je další korespondent mých otázek po zápase Amor Lazor Vyškov versus Bazooka CF Uherské Hradiště. Vítězný pro domácí. Martine, tak jaký to byl zápas povedený? Předpokládám spokojenost. Tak spokojenost určitě. Hráli jsme tak, jak nám řekl trenér, a výsledek se dostavil. No. Taktika, přibliží. Co vám trenér řekl, co naordinoval? Aby jsme zavírali prostředek, že to budou hrát na toho pivota. To byla jejich velká silná stránka. My jsme to dobře plnili a oni se nedostávali a my jsme chodili do breaku a trestali jsme to. No a naopak vaše souhra v útoku byla velmi dobrá. Jo, tak to už vyplynulo z té situace, jsme šli 2-1, tak nikdo nesobčil, dal to tomu druhému do prázdní, takže paráda jako. Tak jo, děkuji za rozhovor, ať se daří dál, to byl Martin Janák, vyškovského týmu.